Dáme tomu prosím ještě 2-3 minutky, protože hodně věcí kolem Elite paketu. No a možná budeme nahrávat. A to, o co bych vás určitě poprosil, je pište prosím tady jakékoliv otázky máte do toho chatu, nebo respektive to question answer. Takže já se na to vždycky pak podívám a kdykoliv odpovím, jakmile se tu objeví takový červený puntík. Jo, takže perfektní, pojďme na to, jdeme na to. Fajn. S tím ještě nahrávání. Recording in progress. Jdeme na to. Takže já vás ještě jednou všechny moc zdravím, děkuji, že jste se připojili, stále se připojujete, ale už musíme jít na to. A pojďme se podívat zase z trošku jiného úhlu na to, co jste se dozvěděli minulý týden, a to znamená minulý týden pondělí nebo úterý, středa, čtvrtek od Toma, co se týká vlastně naší exkluzivní novinky, nového Elite klubu, Elite paketu a vůbec toho, kam jsme to vše posunuli. Takže dnes to bude hodně o otázkách, o odpovědích, typech, návodech a samozřejmě vůbec i vizi jako takové. Pojďme mrknout, o co dnes půjde. Vidím, už máme tady další otázku, takže skvělý. A je to perfektní, píšete, že skvělý to nahrává. Skvělý. Jasnačka. Proč jsme dnes zde? Elite paket, je to bezprecedentní balíček, jaký tu ještě nikdy nebyl a my si myslíme, že už ani nikdy nebude, protože víc zkrátka nejde. Je to něco neuvěřitelného, co jsme doručili, na čem jsme pracovali 4 měsíce velice intenzivně a nikdo takový paket takto komplexní nemá. Filozofie Elite klubu, jak využít Elite paket vlastně pro sebe i pro růst svého týmu. To je to nejdůležitější. Vlastně chceme, abychom rostli, aby vaše týmy rostly. A povíme si o zásadních argumentech pro prodej toho Elite paketu, nejen vlastně sami sobě, což je úplná vlastně logičnost, ale i našim vlastně zájemcům o spolupráci. Elite paket v kombinaci s Premium klubem, na to padala spousta otázek a povíme si o tom, jak to vlastně funguje, protože to je naprosto unikátní věc, je tam obrovský profit a v druhé půlce já vám povím, jaký. No a co může zajistit Elite paket a jakým způsobem může doručit růst příjmu. Vy víte, že máme 3 typy partnerství. Vytvořili jsme během loňského roku spousty novinek a jedna z těch nejdůležitějších nebo z těch velice důležitých byla affiliate partnerství. To znamená, že vlastně jakýkoliv zákazník je dnes naším affiliate zákazníkem. Ale úplně ten základ, ta klasika, klasický partner, to jste vy všichni, co tady jste zaregistrováni některým z našich paketů, jako byl Bronze, jako byl Silver, jako byl Gold, jako byl Premium, nebo jste někteří zaregistrovaní paketem Basic. Vy všichni můžete tvořit a vlastně vaši organizaci získávat partnery, získávat zákazníky. K tomu nám nyní přibyl paket Elite. Vlastně dělá úplně to samé, co pakety Thematic, to znamená kvalifikuje nás do druhé pozice odměňovací a umožňuje nám vlastně tvořit to, co umožní ostatní pakety, nicméně samozřejmě ten zcela zásadní rozdíl si za chvíli ukážeme. Affiliate partner to je ten, kdo se zaregistruje pouze affiliate linkem a vlastně smí tvořit zákazníky, sám je zákazník, ale nemá žádné body, má pouze procentuální odměny, tu 15% odměnu. Jo, takže je to vlastně takový lineární partner. A affiliate zákazník to je člověk, který si zkrátka jenom a pouze objednává, který vlastně využívá naše produkty, nedostává odměny, dostává pouze e-maily, informace, takže ví proč, ví jak. Tak, toto je Elite Start Pack, je to exkluzivní balíček navržený pro ty, kteří vlastně chtějí vitalitu, chtějí osobně růst a chtějí vlastně konzistenci v tom úspěšném příběhu. Vlastně to řešení se týká zdraví, energie a určitě ambic. Takže já jsem moc rád, že jste dorazili takto a povíme si o tom dále. Co je součástí starter packu? Jednak TMF produkty, neuvěřitelná dávka produktů. Mini coaching, to znamená, o tom si za chvilku povíme, Business Start program, exkluzivní příslušenství k Elite komunitě, dlouhodobé finanční obchodní benefity Elite, to znamená vlastně podílnictví na
určitých vlastně měsíčních obratech TMF. Wellness panel, to je věc týkající se vlastně přístupu ke zdraví a vůbec k tomu, k fit kondici. Health and Energy Academy, 12 elitních masterclassů a online setkání se zakladateli TMF. Takže toto všechno nás čeká a je součástí Elite Starter Packu. Tak, pojďme se podívat na produkty. Je to úplně neuvěřitelné. Tady vy už někteří, kteří jste kontrolovali, tak jste viděli pravděpodobně, kolik těch produktů je obsaženo v paketu Elite. Je to v hodnotě 30 000 korun toto složení. To znamená, dostaneme tam úplně všechno. Ten, kdo si to objedná, tak v této hodnotě dostane produkty. Je to neuvěřitelně nabitý paket, ale je to právě z toho důvodu, by to každý mohl vyzkoušet, aby najel vlastně na ten systém a na užívání vlastně každého toho produktu tak, jak mu to třeba vyjde například v našem matchingu. Pojďme se na to podívat. Samozřejmě, proč jsme tam zařadili Active Protein drinky se sílou proteinu, protein ovesné kaše jako takový bestseller. Mladý ječmen v podstatě na dodávání vitality a detoxikace. Máme tam energie bez stresu, to znamená booster. Booster je jeden z nejčistších nakopávačů vůbec, nebo úplně nejčistší na českém trhu. CBDčka a samozřejmě kosmetiku. Takže to jenom tak v krátkosti, co tam všechno je. A může se to samozřejmě i měnit. Ten premium paket, elite paket je teď nyní nějak složen, ale může samozřejmě být složen v budoucích měsících v nějakém trošku jiném poměru, ale to je normální a je to z toho důvodu, že třeba se může stát, že některý produkt bude na dojezdu, to znamená na cestě k nám a my ho doplníme jiným. Takže ta hodnota bude vždycky 30 000 korun. Tak, toto jsou 3 klíčové benefity pro naši transformaci, to znamená transformaci na Elite, kompletní podpora zdraví, takže to víme, máme na to skvělé produkty v nejvyšší kvalitě. Restart Vitality, to znamená obnovit životní sílu, cítit se dobře vyspalý, ráno nastartovaný, mít vlastně radost z každého toho okamžiku, kdy něco tvoříme, kdy něco budujeme. A samozřejmě výrazné zvýšení energie. Ta energie vlastně, která v nás je, třeba vyšší nebo nižší, ale vlastně je to o tom obrovský fenomén dnešní doby. Všichni lidé chtějí mít energii. Spousta lidí. A někteří tomu jdou hodně naproti a tu energii dokáží dobít nebo dokonce dokáží ji přenést na ostatní. A samozřejmě někteří třeba potřebují podpořit. A to je přesně ono. Jakmile zvýšíme energii, ono to přitahuje jak ty správné lidi k nám, tak vlastně i ten potom budoucí úspěch. Pojďme se podívat na ty jednotlivé panely. Vím, že minulý týden jste to slyšeli v podstatě 3 dny za sebou, ale teď se podíváme na to ještě tak trošku v krátkosti. 12 500 je za vlastně wellness panel Health and Energy Test, to znamená panel, ve kterém najdeme testy, 6 různých testů, profesionálních na zdraví a energii, na nutriční výživu a takovou denní vlastně stravovací rutinu. Product matching test na spánek a regeneraci, stres a balance test, to je zase další vlastně fenomén současné doby. Kortizol, jeho hladina, jak působí na naše tělo, jak ho změřit, jak ho snížit a tak dále. A vlastně potom Elite Lifestyle Mapping. Takže toto vše nás čeká v hodnotě 12 500. Potom mini coaching, 90-denní vedení. To já považuji za jednu z nejdůležitějších věcí, kterou jsme takto oficiálně zavedli. To vedení má obrovskou hodnotu, protože to rozhoduje o tom, jestli v těch 90 dnech postoupíme tam, kam máme, a nebo se nějakým způsobem z toho trošinku vytratíme. Vstupní konzultace, to je první věc. Osobní 90-denní plán, to znamená, co udělat pro to, abych rozšířil tým, abych se vzdělal, abych byl kompetentní. Týdenní check-in, to znamená věc, abychom týden zlepšit a závěrečná konzultace a konečný Elite certifikát, že jsme si tím plánem prošli. Toto je obrovská hodnota, protože vlastně jednu z největších hodnot v dnešní době mají informace. Health and Energy Academy, to je program plný návodů, osvědčených rituálů a videí detailních postupů. K tomu všemu získáváme poté přístup a máme tam 4 pilíře vlastně té naší transformace. Rituály,
rituály energie, rutiny, to znamená věci, které je potřeba nebo navnímat tak, že každý den dostáváme do té své rutiny. Proto je to rutina. Vy mi to píšete, perfektní, děkuji. Aha, pojďme za chvilku. Odborné zdravotní návody, spánkové protokoly, protože spánek je absolutní základ, a transformační videolekce. Takže to je přesně ono. Business Start program, další věc. Business Start program se bude trochu prolínat s mini coachingem a bude to komplexní průvodce k dosažení obchodního úspěchu s TMF. Od prvních kroků až po mistrovství strategie a růstu. Budeme se bavit o umění doporučení, jak produktů, tak životního stylu, tak vůbec kariéry a spolupráce. Budeme se bavit o strategii expanze, to znamená o prověřených postupech pro budování stabilního příjmu, exponenciální rozvoj. Budeme se bavit o mistrovství partnerství, čili jak oslovovat nové zákazníky, jak získávat partnery. Jo, je to tak, je to zejména pro nové, protože vy co tu jste dneska, vy jste partneři, kteří už jste s námi, ale bavíme se tu i o nových partnerech, kteří přicházejí a budou dále přicházet s paketem Elite. Takže je navržen právě i pro úplné nováčky, kteří nepotřebují žádné předchozí zkušenosti a získají vše, co potřebují pro ten úspěšný start. Je to jednoduché, tohle je vlastně struktura systému a témat, které budou v tom balíčku nebo respektive v tomto plánu obsaženy. Kompenzační plán TMF, porozumění, vysvětlení, registrační pakety, ty, jak jsem ukazoval, jejich výhody a vůbec prodejní argumenty. Bude tam vysvětlen affiliate marketing jako fenomén dnešní doby a využití online prostoru, jak ho uchopit, jak ho šířit. Bude tam akvizice nových partnerů a zákazníků, tedy jakým způsobem získávat partnery, co je pro ně rozhodující, aby se partnery stali a jakým zákazníky. Osvědčené a funkční metody onboarding, tam půjde o začlenění do komunity TMF Elite, jakým způsobem získat toho člověka na svou stranu, aby na začátku se hrály roli vlastně emoce, ta touha být u toho, být vlastně součástí týmu, být součástí něčeho, co roste, být součástí něčeho, co má jasnou danou filozofii, plnou zdraví, plnou energie. Tam u toho vlastně každý pak chce být. Leadership management, to je vlastně soubor a systém činností lídra týmu. Protože lídrem se nikdo nenarodí sám od sebe. Lídr vlastně vzniká na základě zkušeností, na základě získaných dovedností a tak dále. A úspěšný tým lídr vlastně, co už pak člověk po vytvoření toho týmu potřebuje dělat, aby to vše fungovalo a běželo dále. Máme 12 Elite Masterclassů a to znamená, že každý měsíc bude objeveno, představeno nové téma, možná inspirativní hosté a možná budeme posouvat své hranice. Necháme si to ještě zatím trošku takovou zajímavou skrytou věc a můžete se na to těšit, bude to opravdu skvělá záležitost. 4 čtvrtletní transformace jsou naplánované. Leden až březen, zdraví a energie a osvojení optimalizace těla, mysli a vlastně koncentrace na maximální výkon. V září leadership a mindset, duben, červen, to jsou vlastně ty měsíce toho druhého kvartálu, implementace těch strategií, pak samozřejmě přijde to září, červenec, září, a v říjnu a v prosinci přijde inspirace a vize. Ono to tak bývá, protože tam už se plánuje vždycky ten další rok a ty věci, co od ledna zase chceme nastartovat a i třeba ta různá předsevzetí. Takže to je ono. Tak to bude probíhat celý letošní rok a vlastně můžeme si říci, že na stejné bázi i ten další a další. Elite klub není klub, který se bude uzavírat, ten se nikdy neuzavře. Ten bude neustále růst a z toho důvodu, že vlastně bude narůstat ten počet partnerů, kteří budou chtít projít vlastně jednak tou transformací pro mě, jednak vlastně tím systémem získání kompetencí a budou chtít se zlepšit, budou chtít se posunout. Takže tam není jediný důvod, aby se něco uzavíralo, ani se uzavírat nebude. Tento paket se můžete vlastně skoncentrovat na něj, pochopit ho, navnímat ho, vlastně najít si v tom ty unikátní věci a v příštích 5-10 letech vlastně na něm postavit vůbec celý svůj růst v TMF, protože tento paket
pokud si zajistíte vy sami, a já věřím, že na konci, až vám ukážu vůbec všechny ty výhody, které 100% navnímáte, tak pochopíte, že je skvělý i pro kohokoliv dalšího, protože vlastně ten systém začlení toho nového člověka vůbec do celého toho koloběhu nebo kolotoče nebo prostě módu růstu TMF. Takže tento paket je z tohoto důvodu naprosto unikátní. Není to paket basic, který si někdo koupí a objedná si poté čaj. Ale vlastně za to začlení nebo ten systém tam není. Není to paket tematik, který je vlastně krásný v tom, že někdo chce hubnout, jak si pořídí paket hubnout nebo nějaký jiný, ale nemá tam vlastně tyhle ty věci, o kterých teďka mluvím, který vlastně z úplně každého normálního člověka dokáží udělat růstového lídra svého týmu a úspěšného, spokojeného člověka. Tak, teď jsme dále. Exkluzivní elit komunita. Ta její účast v ní vlastně přináší neustálou podporu. Je to totiž ono. Každý z nás je z 90 až 100% takový průsečík 5 až 8 lidí, které máme kolem sebe. No, těch 5 je nejdůležitějších, s kterými komunikujeme, s kterými se bavíme, s kterými trávíme čas, takže je určitě důležité si vybírat, s kým ten čas trávíme, protože život je krátký a je dobré to trávit ve společnosti tak nějak dobře smýšlejících lidí. Pokud se chceme někam posunout, tak je dobré být mezi lidmi, kteří se někam posouvají. Pokud chceme být zdraví, je dobré být mezi lidmi, kteří zdraví jsou nebo se o to také snaží. A to je přesně ono. Budeme mezi 5 silnějšími lidmi, tak se staneme 6. s nadváhou. A tak to většinou chodí. Takže ta neustálá podpora, privilegovaný obsah, oslava úspěchu, rozšiřování sítě, to je přesně to, co komunita přináší. Dynamický prostor pro růst, to je přesně ono. Online diskuze, tam vlastně vznikají ta přátelství, formují se partnerství a rodí se i společné inovativní projekty. Obklopme se inspirativními lidi, je to přesně ono, vidíte, tady to vlastně píšeme, ano. Je to přesně tak, takže dbejme na to. Online setkání se zakladatelem TMF s každým jedním nově registrovaným vaším partnerem Elit, my se setkáme online. Ano, věnujeme mu ten čas, chceme si s ním pohovořit, je to prostě skvělá věc, jak navázat ten dlouhodobý vztah a hned se poznat. Takže takovou to máte obrovskou podporu. Budou to samozřejmě online setkání, protože jsme vlastně ve 3 nebo 4 republikách, ale i ta jedna, třeba ta česká je dost velká, není. Na to skutečně v dnešní době není prostor. A ke konci vám povím vám, že do toho onlineu se teď obrovsky vrhneme, protože ta efektivita je úplně neuvěřitelná a můžeme skvěle tuto naši věc posunout. Když už jsem u toho, my vás v tom podpoříme, protože víme, že je třeba tento paket navnímat, rozšířit mezi další naše partnery, kteří tu třeba dnes nejsou, vysvětlit jim to, budeme na to mít i takové webináře nebo respektive meetingy, kde se uvidíme, budeme si o tom povídat, aby jsme si to všechno vysvětlili. Považujeme to za nesmírně důležité a pak vám budeme pomáhat i v těch začátcích i s vašimi skupinami a zájemci o tento právě paket, o ten růst takto online. Takže toto všechno, co si teď říkáme, vnímejte. Samozřejmě je to skvělý, protože to slyšíte od minulého týdne teď podruhé. No a potom nemusíte mít obavy, je to opravdu jenom na tom říct, tak teď vlastně je tu něco, co můžu skvěle podat dál a v tom počátku oni mi s tím pomůžou tak, že je jenom na mě sjednat tu skupinu těch nových zájemců a potkat se takto online a my už to posuneme takto dál, než si vlastně na ten systém a na to vše zvyknete a třeba rétoricky i to zmáknete. Takže to je vlastně pro ten začátek tohoto elit paketu, který nás bude provázet příští roky, příští léta. Takže tohle je zpátky k tomu ta hodnota, která předčí očekávání. Ten Elit balíček má v produktech 29 900 a oni jsou tam produkty za 29 900, takže prostě jenom ty produkty jsou v ceně toho paketu. Health Academy, jasná věc, business program 14,5 masterclass,
Elite komunita, wellness panel a mini coaching. To jsou neuvěřitelné vlastně hodnoty, které budou předávány, některé budou předávány po vstupu do Elite klubu, některé vlastně teď probíhá ta první vlna, o které si povíme, první vlna registrací zejména našich partnerů. Už se chystají i vůbec zájemci zvenčí a samozřejmě poté se rozběhnou už přímo i masterclassy, poté se rozběhnou vlastně ty jednotlivé mini coachingy, které už na některých místech běží a samozřejmě i celá ta Health Academy. Takže jo, tohle všechno dohromady stojí téměř 109 000, to má hodnotu. A ta exkluzivní cena zůstává na tomto zeleném čísle. Na Slovensku nebo pro Slovensko jste tu někteří, je ta cena v eurech, to znamená 1200 euro. Je to 72% sleva a je to neuvěřitelná možnost startu k úspěchu. Tak a teď se pojďme podívat už trošku do finančního módu, to znamená, co to vůbec začne hrát a hraje potom v číslech a jaká je obrovská výhoda například pro vás, protože jste tu dneska hodně partnerů, kteří jste premium partneři, co vám to může přinést vlastně. Takže jdeme se na to podívat. Máme další součástí mimo ty vlastně benefity z oblasti, jo, mimo toto se jdeme podívat na ekonomické benefity. Takže ten úplně první benefit je úplně neuvěřitelná věc. Vlastně 36-měsíční nákupní kódy na 1000 korun dárek, nebo respektive 1000 korun slevu automaticky každý měsíc. Tento kód obdrží každý elite partner ve svém profilu, každý měsíc bude jiný, ale co to bude znamenat? Každý měsíc si tento partner vloží tento kód do objednávky, no, tak jak to známe, jak je tam takovéto místečko, vložit kód, vloží ho tam, objedná si třeba za 4250 korun, s vložením toho kódu mu cena objednávky spadne na 3250 korun. To znamená, kdykoliv, nebo každý měsíc, takto získává 1000 korun vlastně dárek. Krát 36 měsíců je to hodnota 36 000 korun. To znamená, když si představíme jenom premium partnera, premium partneři dostávají vlastně rentu. Dostávají tu rentu. Nikdo už do premium klubu vlastně dále nemůže, ani není. A můžou si nádherně pomoci, že k té rentě ještě dostanou 1000 korun vlastně dolů. Takto dolů. Jak? No, zkrátka upgradem na Elite. Plus všechny ty věci ostatní, co jsem říkal předtím. Takže zase už můžete přemýšlet nad tím, co vám vlastně dnes říkám. Vy, co jste tady z účastníků premium partneři, co to všechno je. Nejen produkty, nejen celá ta akademie, tyhle věci, ale ještě navíc vlastně 36 000 korun. Za 30 000 korun si koupím na 3 roky dopředu 36 000 korun kupon dolů. Takže je to z mého pohledu úplně jako neuvěřitelná věc, když se nad tímto zamyslíme. Tak, další benefit a ten se týká stability vlastně a portfolia zákazníků, protože samozřejmě víme, že řada lidí chce být prostě zákazník, objednat si. Vy víte, že v našem online nebo ve vašich profilech je vlastně slevový kód, link na 10% slevu. Jasně, to jsou zkrátka procenta, můžeme poslat link, někteří perfektně s tím fungují, tvoří si své QR kódy a tak dále a perfektně jedou. Někteří třeba méně, ale to nevadí. Tohle je vlastně kombinace takové trošku konzervativnější formy a zároveň perfektního marketingu. Zkrátka, každý zaregistrovaný elite partner získá fyzicky v tom svém balíku, který mu přijde, 50 poukázek dárkových na 250 korun pro 50 svých zákazníků. Tak, že když ten zákazník vytvoří objednávku na 1000 korun, dostane 250 korun dolů.
Jo? To znamená, naskládá si do košíku něco za 1000, 1100, $250, má tam 11 minus 250, 950 nebo 850 stojí ta objednávka pak. Jo? On má radost, i kdyby to bylo něco menšího, dá sem protein, 2 čaje a 250 korun dolů. Tak je, jak kdyby měl ten jeden čaj zdarma. Je to vlastně tahle cesta, jsou na to vytvořeny krásné vouchery, které vám za chviličku ukážu. Co to znamená, jenom tento paket? Vlastně pro zákazníky je to hodnota darovaná 12 500 korun. A samozřejmě vy, když toto máte v ruce, tuto limitovanou sérii 50 poukazů, dostanete 7 500 korun na čem? No na vlastně affiliate odměně, to znamená 15% z těchto objednávek. Pro co to je? No co je ten smysl? No je to perfektní pro oslovení nových zákazníků, případnou reaktivaci kontaktů. Potkáte, máte kolem sebe 10, 20, 30, 50 lidí, kamarádů, všem můžete dát krásný voucher, dárek, ať si to vyzkouší. On si to vyzkouší, dostane 250 korun vlastně dolů a je to zákazník, který už je navždy váš. Kdykoliv mu přijde potom pobídka, e-mailem něco, že ten produkt, tato akce a on objedná, tak vždycky vy už z něj máte právě těch 15%. Vždycky. Jo? Takže toto je takový dárek, taková pomoc od TMF pro vás, abyste mohli těch prvních 50 zákazníků rychle získat, rychle rozdat ty poukázky a tak nějak dohlédnout, aby skutečně ti, co je dostali, tu objednávku si udělali a byli vaši zákazníci. Ty objednávky mají platnost 6 měsíců od pořízení paketu Elite, takže samozřejmě nejsou navždy, ale vy víte, že během třeba první 2, 3, 4 měsíců najednou můžete získat nejen 50, ale dokonce 100 těchto zákazníků. Protože proč? Tady, jak vidíte, máme další benefit, 50x voucher na 500 korun. Úplně ve stejném módu, to znamená těchto 50 voucherů na 500 korun dárek nebo slevu platí při 2000. Rozdělili jsme to takto, protože víme, že někdo třeba je tak nějak nastaven na tu výši 1500 korun objednat. Někdo nemá problém za 2,5-3 tisíce, tak pro něj máme tuhletu druhou polovinu, tu druhou 50 voucheru a zase těmto můžete rozdat dle svého uvážení a pak si dohlídnout, že to proběhne. Takže jejich limitování je 50 a 50, čili můžete získat během měsíce nebo 200 nových zákazníků a máte je, už jsou navždy vaši. A samozřejmě zase tady u tohohle druhého benefitu je tam odměna pro vás ve výši 15 000 korun minimálně, to pokud by docházelo pouze k těm 2000 objednávkám. A samozřejmě se vytváří nějaký obrat a do budoucna tam máte spousty zákazníků. Tak fajn. No a další Elite Benefit 4, to je měsíční benefit Elite klubu, je to odměna měsíční, související ruku v ruce s obratem za to, že vlastně pomáháte tvořit TMF, za to, že vlastně získáte zákazníky a činit může až 1000 euro, klidně i více, nebo i méně. To samozřejmě záleží na každém jednom z nás, jakým způsobem přiložíme ruku k dílu. Ale to je věc, která samozřejmě není fixní. To záleží. Největší ta odměna, nejlíp na tom budou ti, kteří paket Elite pořídí v těchto nejbližších dnech, protože již od února vlastně bude vyplácen ten první měsíční benefit Elite klubu a samozřejmě ze začátku bude velice zajímavý. Pojďme dál. Tak to vypadá, prosím, ten dárkový voucher. Tak to vypadá. Bude to ve velikosti vlastně A6 nebo A5. Teďka, nevím, to, když A4 rozdělíte na 4 díly, tak to bude velké. To je asi A5. Tak, velikost úplně ideální, vypadá to jako tak velikost pohlednice. A zepředu takovýto krásný obrázek a zezadu nádherně popsáno. Tady vidíte QR kód, to je unikátní QR kód, pro ten nákup nelze to použít víckrát, je to přímo vždycky jeden nový zákazník, jeden QR kód. Může to buď naskenovat, to znamená namíří na ten QR kód, že jo, svůj telefon,
fotoaparát například, a dostává se přímo do shopu a tam si může objednat, co potřebuje. Už je tam přednastavená ta sleva, takže třeba s někým máte to v kabelce, máte to v tašce nebo u počítače, s někým sedíte a řeknete, mám tady perfektní věc, máme čaj, máme protein, máme toto, tady podívej, vytahuji, tady máš tento voucher, namíst tam foťák a už to objednej a máš tam hned slevu. Kdo není zvyklý třeba na ty QR kódy, tak vidíte tam kód kupónu 4646 /Elite 500, to se dá do té kolonky v nákupním koši a znovu to schodí 500 korun dolů. Je to tam i popsáno zezadu, je to opravdu jednoduché. Naskenujte to, vyberte produkty, v nákupním koši zadejte svůj voucherový kód, i hned ušetříte 500 korun. Sleva se automaticky odečte z celkové částky objednávky a je hotovo. Takže takto jednoduše, takto primitivně to je a jak vidíte tady vlevo, i hned můžete mít 100 zákazníků, což je budoucí základ obratu, ale i příjmu. Představte si tu situaci, že TMF udělá akci, jako děláme třeba Collagen Days nebo cokoliv jiného. 100 vašich zákazníků udělá objednávku za 2000 korun. Je to 200 000 a 15% z toho máte 30 000 korun odměnu, tu affiliate odměnu, prostě tu zákaznickou. Takže takto může potom vypadat zase ta budoucnost. Já vám to takto vysvětluju, protože my jsme vizionáři, koukáme na to, co vám to může zkrátka přinést, nebo ne může, co to přinese. Takže vlastně první krok je samozřejmě pořídit ten Elite paket, druhý krok je mít v ruce tyto věci a rozdat to všem kamarádům známým a získat takto krásně zákazníky. Takže tady jsou dlouhodobé finanční a obchodní benefity shrnuty. Můžete se podívat, já se podívám, co píšete. Ještě je tu jedna otázka, jedna odpověď, ještě jedna. Vy děkujete, to je dobrý, díky. Otázky nejsou, tak to je perfektní. Asi to rozumíte všemu. A jo, takže tady 36 měsíční nákupní kódy, vouchery, celkový potenciální obraz voucheru je nejen ta první objednávka, ale pak ty veškeré další. No a měsíční benefit Elite klubu. Tak jo, jdeme dál. Díváme se teď na odměňovací systém, na unikátní odměnu. Ta odměna je ve výši 50 bodů. 50 bodů je extrémní číslo, opravdu neuvěřitelné. My ten poslední největší paket jsme měli za 25 bodů. Jo, takže je to dvojnásobek, je to neuvěřitelná gáže, neuvěřitelná dávka. Proč jsme nastavili 50 bodů? Protože máme od 50 bodů rovnou třetí pozici. Jo? Tam začíná třetí pozice a odměna 4 € za ten jeden bod. To znamená, jakýkoliv zaregistrovaný nebo upgradeovaný paket Elite znamená okamžitě pozici 3 pro toho člověka, který zaregistroval. Znamená to okamžitě pozici 3 pro všechny ostatní nad ním, to je jasné, takže skvělé mezi provize a odměny. No a znamená to okamžitě 5000 korun bonus, takže za registraci paketu Elite neexistuje nižší odměna než 5000 korun. Prostě ta je daná a nebo vyšší. Pojďme se na to podívat, jak je to s dalšími pozicemi. Čtvrtá naše pozice, ta je od 100 bodů, což už vám je jasné, 100 bodů, to jsou 2 Elite pakety. Představte si vaší organizaci, někdo máte jednotky, někdo máte desítky třeba premium partnerů, opravdu veliké organizace, desítky nebo dokonce stovky lidí. Teď si představte jim toto představit a za jeden měsíc zaregistrovat 2 nebo 3 nebo 4 nebo 5 Elite paketů. Vy se dostáváte do 4., 5. pozice okamžitě. S 2 Elite pakety jste ve 4. a pokud vlastně zaregistrujete vy jeden Elite a váš partner nebo někdo z vaší organizace druhý, tak jste ve 4. za ten svůj vlastní máte 7 500 a plus samozřejmě pak mezi provize. V 5. pozici, což je 250 bodů, takže stačí vlastně, samozřejmě někteří máte i ten objednávkový mod, takže ty body vám tam naskakují, ale 5 Elite paketů je 250 bodů a jste v 5. pozici a za ten vámi registrovaný už 8700 a v 6. dokonce 10 000 korun. Ta odměna je opravdu unikátní. Tady vám to ukážu na příkladu, kdybyste byli úplně sami, což jste málo kdo. Ale paket Elite
vlastně kolik je jich zaregistrovaný, kolik vy sami jich vytvoříte. Pokud jeden jste v pozici 3, dostáváte 50 bodů. 4 eura krát, nebo 4 eura krát 50 bodů je 200 eur, 5000 korun. Pokud zaregistrujete 2, tak jak jsem říkal před chvilkou, jste v pozici 4 a tam je odměna 6 euro krát 2 pakety, krát 50 bodů, plus už dostáváte 300 globální bonus, plus 100 car bonus. No ale to je dohromady 1000 euro. 25 000 korun. Jako úplně to je úplně neuvěřitelný. Jo? Takže i kdyby člověk si řekl tak, já chci vydělat každý měsíc 25 000 korun, no tak zaregistruj 2 Elite pakety. Jak? No tak jednou mi třeba pomůžou, svolám 5 lidí nebo 10 lidí na online prezentaci, proběhne prezentace, 2 jsou zaregistrovaní 25 000. Jenom za to, že jsem svolal lidi na online prezentaci, oni tam přišli a pak jsme to vlastně doregistrovali, udělali. Takže takto rychle to může běžet, to opravdu jenom o tom. No a v té, třeba když se vydaří 5, tak nás to dává do pozice 5. Takže máme samozřejmě registrační, 2x globálně, 1 car bonus. To znamená 7 euro je tam odměna, krát 5 paketů, krát 50 bodů, plus 2 krát 300 global bonus, jo, global bonusy už jsou tam 2, to vidíte tady, jeden a druhý, plus 200 euro je car bonus, to je tady. Dohromady je to 63 750, děleno 25, tak tolik euro. Jo, takže takto unikátní to může být. Podívejte, tady vidíte vlastně měsíční obrat. Do 3 nám stačí 1, do 4 2 Elite pakety v té naší organizaci, do 5 5, do 6 20, takže vůbec to nedaleko, plus když připočteme samozřejmě naše obraty i objednávkové a další a tematické a realisty, tak opravdu teď začíná být pozice 6 úplně reálná věc. Nemluvě o tom, že vy víte, většina z vás, že máme kariéru i načítací, to znamená historickou, to znamená každý ten Elite paket vytvořený se načítá do toho, kam se posouváme vlastně v historické kariéře, kde máme ty 4 pozice a s každou další získáváme další a další podílnictví na celém obratu firmy, takže jde to pak najednou všechno mnohem rychleji. Proč budovat vůbec Elite tým? Proč? Takže tady vidíte ten start pack, to je tadyhle vpravo shrnuto. Jednak produkty, jednak vlastně celá ta akademie a tyto online věci, ale tady se pojďme podívat zase na ty body. Každý nový Elite partner si projde systémem vzdělání a kompetence. Toto všechno. To pak zajistí výkonnost samozřejmě, konzistenci a také i loajalitu, protože ono to tak je. Ono pokud jsme v kontaktu, jsme v online kontaktu, tvoříme něco, jsme v 90-denním plánu, tak potom už ten člověk není nějaký, co si pořídil, jakýsi paket a čeká jenom na to, kolik bude renta, podle toho objedná. To ne, to už je člověk, který je tu z úplně jiných důvodů. Ten tu z toho důvodu, že chce něco tvořit, chce to pomoci rozběhnout, chce sám se posunout, být zdravější, být energičtější a chce to ukázat co nejvíce lidem. A už není jeho jediná vlastně myšlenka na něco úplně jako jiného. Jeho myšlenka je na to být fit, být v kondici, něco vytvořit, něco si vydělat. Jo? Takže to je prostě úplně jiný smysl celého tohoto paketu. S každým novým Elite paketem se otvírají nové možnosti spolupráce s okruhem jeho přátel. To znamená, pokud zaregistruje nového partnera, najednou on má kolem sebe nejbližších 50 lidí, dalších 20-30, s kterými se solidně zná, dalších 100, co se tak trochu zná a je to fakt hodně. Takže najednou máte úplně nový okruh, s kým se sejít, koho pozvat na online a tak dále. Tohle je důležité. S každým novým Elite partnerem vzniká nový zákaznický kmen a skrze voucherový systém dárkový a stabilizují se obraty. Vy víte, že ten affiliate systém vede až do 4. linie, takže ze všech těchto vašich elite partnerů něco máte. No a s každým, tohle je obrovsky důležité, s každým novým Elite partnerem vzniká jeho 3letý objednávkový režim. To znamená, ten partner ví, nebo vy víte, že váš nový partner každý měsíc dostane 1000 slevu nebo dárek na svou objednávku po dobu 3 let. Takže vy s každým Elite registrovaným partnerem novým získáváte, dá se říct, jistotu, že on nebude nechal propadávat 1000 korun.
On zkrátka si ty objednávky bude tvořit a budou tam naskakovat ty body. A jakmile těchto partnerů máte 100, tak víte, že tam asi nejspíš 36 měsíců bude naskakovat vlastně krát 3-4 body krát 36, jo? Nebo krát 100. Takže jistota obratu. Takže každý nový partner vlastně znamená toto. Je potřeba v tom vidět trošku systém, protože systém vždycky porazí vlastně píly a píle porazí talent. A ten systém, vidět ho tam, že si tvořím jednoho, druhého, třetího, 10., 20. najednou mám skvělý tým kompetentních a zároveň i, když to řeknu, objednávajících partnerů. Takže proto budujme ten elite tým. Je to postaveno na úplně jiné bázi, než to, co jste někteří znali vlastně z minulosti. Je to na bázi kompetentnosti, výkonnosti a radosti z toho, že u toho můžeme být, že můžeme tvořit, že máme v rukou skvělé produkty a naprosto neuvěřitelný a bezprecedentní elitní paket. Tak, proč vůbec současní partneři si to pořizují? Proč si to pořídit? No tak jsou tady tyto důvody. Teď v tuto chvíli to pořizují zejména naši partneři, chtějí si to osahat a je to logické, protože když chci tento paket vlastně podat a předat dále, no tak je potřeba ho sám vlastně mít a projít si tím a vyznat se v tom. Získává přístup ke kompletnímu elite programu jednoznačně. Získává 100 voucherů pro své nové zákazníky, jinak je získat prostě nemůže. A tím i bonusy pro sebe. Současný partner získává i slevu 1000 korun na každý svůj měsíční nákup pro příštích 36 měsíců. A to je, já jsem o tom vlastně mluvil. To je ta obrovská výhoda pro všechny členy premium, kterých vás je tu dnes taky spousta. Protože vlastně ta úspora je vyšší než vůbec cena paketu. Dám 30 000 za paket, dostanu produkty za 30 000 a pak dostanu ještě 36 000 v kódech na příští 3 roky. To je neuvěřitelný. Jo? To prostě, to je až si člověk říká, jak je to možné, ale je to tak, takže tam vůbec není o čem váhat pro žádného premium partnera a vlastně pořídit si to a mít tohleto nastaveno dopředu. Takže získáme jednak spousty zákazníků skrze vouchery a jednak si předplatíme vlastně, nebo nepředplatíme, my dostaneme. My si zaplatíme produkty a pak tomu dostaneme 36 000 korun. To je prostě to je neuvěřitelné. Tak, máme nový měsíční benefit, elite benefit, další neuvěřitelný obratový bonus, který najednou nám začne dál přiskakovat ještě k těm bonusům, co máme. Tak a naučíme se pracovat s novými tématy, jo, systémem elit a samozřejmě jsme vzorem pro svůj stávající budoucí tým. Jo, to je logický. Nikdy nemůžu pak jako tvořit něco víc a něco dál s něčím v ruce, co sám vlastně nemám. Takže je potřeba jít tím příkladem. Že z toho důvodu je v podstatě zásadní ten paket mít a předat ty zkušenosti s ním dále. Jak jsem říkal, tento paket, elite paket, poběží příští léta. Žádný klub se nebude uzavírat, protože ten klub bude jenom a růst. My chceme ne desítky, ne stovky, ale tisíce, desetitisíce kompetentních, spokojených, zdravých partnerů, kteří mají prostě radost z toho, co mají v rukou. No, takhle to pak může vypadat, když má třeba někdo menší tým, tvoří 300 jednotek. Vidíte, ty jména jsou pořád stejná, ale vytvořili vlastně jeden elitní paket po 50 bodech, takže 6 je v té organizaci a vy jste si vytvořili sami taky jeden. Takže dostáváte za něj 7 euro v té 5. pozici, což je 350 euro, to je těch 8 000 něco. Jo. Diferenční odměna na váš tým, ta je velice slušná, protože mezi 3. a 5. pozicí jsou 3 eura. Měsíční benefit elite, generační bonus, car bonus a jsme na vlastně 2150 eurech. 53 750. Jdeme dále. Tady těch 600 euro, to tu není popsáno, ale je to globální bonus, jo? Protože ten je v té pozici 5 a 6. Dobře, jdeme dál. Vlastní obrat
v 6. pozici je zase 50 euro, máte trošku větší tým a tak toto vypadá potom s týmem 20, vlastně s trošku větším týmem a při registraci 20 paketů vy se dostáváte na 1000 bodů. Váš tým je 300, 200, 150, 100. Vůbec se tu nebavíme o vlastně objednávkách, nebavíme se tu o čemkoliv jiném, čistě o elit. Tady vidíte, že při 20 elitech, tak je to jednoduše 1000 bodů. Ono je to samozřejmě víc, protože běží ty objednávky, ale 20 elit vám přinese toto. Vlastní obrat je násoben 8 eury, to je přesně těch 10 000 korun za jednu registraci. Diferenční odměna je 2500 euro. Měsíční benefit elit, generační bonus, car bonus a global bonus a všechno dohromady najednou je 110 000 korun. Jenom, že to šíříme krásně, jednoduše a dále. Takže pro koho je ten Elite Start Pack určen? Pro koho? Pro všechny současné partnery, pro upgrade kariéry, pro nové partnery a jejich růst. To znamená pro úplně všechny, případně i pro zákazníky. Je spousta zákazníků, kteří by třeba asi, když tohle vidí, tak si řeknou, no to je přesně pro mě, já to tak nějak už objednal, nevím úplně, jak bych začal. No tak může takto začít. Jednak získá obrovskou sadu produktů a jednak se dostane vlastně na všechny ty benefity online, na ten mini coaching a co všechno vlastně dostane do toho módu, že se ze zákazníka může úplně skvěle stát partner. A ze spousty partnerů, protože řada partnerů často je třeba už v takové bázi trošku zákaznické, že si objednává tak nějak a dál třeba už to tolik nešíří. Teď je přesně ta chvíle toho restartu. Říct si, ty brďo, tak tohle mě může zase posunout někam dál a najednou mám toto v ruce. Ono to vzniklo i z popudu. Řady našich partnerů říkali, my jsme byli zvyklí vlastně prodat a zaregistrovat ten premium paket, protože jsme říkali o tom vlastně podílnictví, o Terně, o těchto věcech, ale teď nějak trochu nevíme, jak registrovat tyhle větší pakety a jdou nám jen zákazníci a tak dále. No a my jsme říkali, no, ale ono je to pravda, protože opravdu ty pakety s touto škálou věcí jsou nebo s tímto složením jsou skvělá věc, ale věděli jsme, že ten paket musí vypadat a bude vypadat úplně jinak a postaven na úplně jiných hodnotách. A ty hodnoty jsou skryty právě ve všech těch coachingzích, ve všech těch vlastně nástrojích pro zdraví a tak dále. Takže to je ono. Plus jsou skryty, nebo plus jsou jednoznačně vidět v těch voucherech dárkových a plus v té 1000 na 3 roky měsíčně. Takže to jsou zcela zásadní rozdíly a teď toto je vlastně paket, který je z našeho pohledu daleko jednodušší. Tam je tolik argumentů, tolik věcí, které vlastně jsou až jako neuvěřitelné, jak to rozšířit a jak to předat a jak to prodat, že víc už to snad ani nejde. No, pojďme se podívat, jak každý se může upgradeovat na ten Elite. Je to úplně jednoduché, je tam nový řádek, když se nalogujete partner, dáte upgrade a v tom upgradeu si prostě a jednoduše pořídíte balíček Upgrade Elite Start. Dáte koupit a tohle všechno tam máte, plus vouchery, ty poukázkové vouchery, všechno toto přijde zase, jak jste zvyklí, jak vám chodí balíčky, zásilkovna, všechno, tak takhle úplně jednoduše to je. Naloguji se, dám upgrade, koupím a tohle všechno mám v ruce 100 poukázek, můžu to šířit a od dalšího měsíce, od února vlastně už mám i na svou objednávku 1000 korun dolů, ten kód se tam vždycky objeví v tom profilu, takže takhle to vlastně vůbec jako není ani na co třeba čekat, pak už to každý může šířit dál. Tak, jak vlastně registrujeme nového partnera? No je to úplně stejně jako ty všechny ostatní, podívejte. Oni jsou vlastně takové dvě cesty, tak jak jste zvyklí registrovat nové partnery. Buď registračním linkem, kde ho najdeme, je to jednoduché. Naloguju se partner, profil a tam mám osobní registrační link, z Mostfit například, každý tam máte nějaké číslo, dám copy, posílám tomu zákazníkovi, když je to na dálku. Když například sedím s tím novým zájemcem o paket Elite, můžu i si zase nalogovat na sám sebe, kliknu na registrace, no a obojí tyhle dvě šipky, ať už to udělám přes link, anebo přes registrace, no tak nás zavedou sem. Zavedou nás sem, kde vidíme hned na prvním místě registrace TMF Elite Start.
klikáme koupit a dostáváme se do klasického vlastně do našich vlastně údajů. Tady je košík, v tom máme tento paket, ten košík je vidět tady nad tím. Tady vidíte, že jsme upravili, aby to bylo jednoznačné. Košík, tam vidíme, co tam je. Kontaktní údaje, že jsme teď tady v kontaktních údajích a když to posuneme dál, tak jdeme na dopravu a platbu. Tak, takže je to jednoduché. Dáme koupit, e-mail, mobil, jméno, příjmení, hotovo, seznámení, fakturační adresa. Vidíte, nikde není uvedeno heslo, to přichází v tom potvrzující e-mailu a ten nový Elite Partner si ho pak může změnit, jo? Takže nastavit si ho podle sebe. Je to kvůli potvrzení vlastně existence toho mailu, toho partnera, takže pak je vytvořen ten účet. Jo, takže je to úplně primitivní, tak jak to znáte. Nalogovat se, partner, profil nebo registrace, hodíme do košíku s tím člověkem Elite Start, zadáme údaje a máme hotovo. Toto je vize vlastně pro rok 2028, 2027 možná. Teď máš třeba 5 partnerů, premium nebo 5 nějakých, to je jedno úplně. A řekneš si, chci mít těch 50 nebo chci mít těch 100. Chci se dostat na příjem 8 000 euro, 200 000 korun měsíčně. Proč ne? Úplně normálně. Vy jste viděli ta čísla, je k tomu potřeba 10, 15 nových elit plus samozřejmě zákazníky. Ti nejsou tolik vidět v tom celkovém obratu vašem, ale jsou vidět, nebo nejsou vidět v těch tabulkách, ale jsou vidět na té výplatní pásce, generační bonusy a tak dále. Takže každý měsíc ti přibývá 10 a více nových elit. Každý měsíc máš 500 bodů za nové registrace, ale, a tohle považuji za strašně důležité, každý měsíc tam máš dalších 150, 200, 210 a dál bodů. Proč? No, protože s každým novým Elite partnerem přichází co? No, ten jeho vlastně 3letý a ono to pak samozřejmě pokračuje i dále, ten objednávkový režim, že každý měsíc ta objednávka za 3, 4, 5 bodů probíhá, čili s každým novým partnerem se zvyšuje ten tvůj objednávkový obrat, protože nikdo nenechává propadnout 1000 korun, každý si rád objedná, každý si rád vlastně objedná za nějakou tu částku za 4000 korun, aby dostal 1000 dolů, to znamená, dostane tam vlastně, to je jedno, detox zdarma nebo kaši zdarma vlastně v této věci, takže vlastně takto narůstá ten tvůj obrat. Jo? Takhle je třeba na to hledět, takže s 200 Elite partnery můžeš počítat s čím? No tak 200 x 3, 600 body obratu jenom z objednávek. A dál. To vlastně nikde nekončí. Jak jsme říkali, Elite paket poběží pořád. Takže nachystat se na to, navnímat to a začít to šířit a začít domlouvat vlastně se svými lídry a s námi tu podporu online, na kterou se vrháme už vlastně dá se říct od příštího týdne. Každý měsíc tak přibývá tímto systémem do organizace nejen tento počet objednávek, ale i 10 nových partnerů krát stojí voucherů, což je 1000 zákazníků. To je 1000 zákazníků každý měsíc při 10 nových. Samozřejmě počítáme, že ze 100% jsou ty vouchery rozdané. Když budou z 50% nebo z 90%, tak je to 900 nebo 800. Ale prostě ti zákazníci přibývají a samozřejmě jsou pak v databázi, jsou kontaktováni, mají informace o produktech, objednávají. A my máme tu praxi, že opravdu kdo se stal zákazníkem, tak buď objednává pořád pravidelně, anebo jednou za čas, ale prostě ty objednávky stále jsou. Takže každý nový zákazník znamená do budoucna vždycky nějaký váš nový bonus, nový příjem. Nebo nějaký. Roste obrat. To je prostě ono, roste ti obrat, rostou odměny tvých partnerů a to je přesně ono, jakmile rostou tví partneři, rosteš ty taky exponenciálně. Jakmile oni rostou nějakým tempem, tvoji 3 partneři, ty rosteš 3krát rychleji, to je přesně ono. Dosahuješ vysokých pozic. Načítáš rychle body do historické kariéry, to znamená první 1000, 10 000, 20 000 a dál a blížíš se vlastně těm nejvyšším bonusům. Takže jsou to velké skoky. Jo, těch 50 bodů je opravdu velikánský skok. Tak a jak jsem o tom mluvil, toto bude online podpora nebo online ofenziva. Ta podpora je od nás jednoznačná. Samozřejmě fyzicky člověk nemůže být všude, to je jasný, ale online v podstatě ano. Online ano a na to se budeme soustředit, tam budeme posouvat celou TMF do online prostoru, kde chceme
obrovsky zefektivnit vůbec jednak vůbec vzdělávání. Samozřejmě ruku v ruce s celým Elite paketem, ten online prostor je jediná cesta, jakým způsobem to stihnout a rozšířit, ale chceme vám pomoci právě s těmi jednotlivými schůzkami, kde kdo z vás řekne fajn, je to parádní, svolávám na příští přes příští týden a dál do prostě těch diářů a harmonogramů schůzku, hodinová online schůzka, nebo půlhodinová, kde vysvětlíme 3, 5, 10 jeho novým zájemcům, co je vůbec paket Elite, proč začít, co je TMF, a on pak s nimi provede ty registrace, tak na to jsme nachystáni a touto cestou půjdeme po ní opravdu velmi intenzivně, protože žádali jste nás o to už před Vánoci, o online schůzky, o tyto věci, nebo už vlastně na celý podzim a ta doba tam opravdu spěje. To cestování je skvělá věc, můžete někam jezdit autem, můžete se někde scházet s někým, určitě tomu se nevyhýbáme a bude to pokračovat dál. Ale pro tu efektivitu my můžeme udělat v 9 ráno online Zoom s 10 lidmi z Bratislavy, v 10 dopoledne z Ostravy, v 11 z Brna, ve 14 Budějovic, v 16 Liberce, v 20 z Košic a máme vlastně z 5 schůzek vysvětleno, osloveno nebo vlastně zajištěno 50, 60, 80 nových zájemců, kteří chtějí být elit. Jo. Takže to je, a toto si dát jako v plánu, tak je to na 6 dní jíst a obrovských nákladů a všeho možného. Takže touto cestou se vydáváme a určitě budeme koordinovat společnými silami právě tyto jednotlivé online a pomůžeme vám v tom. Takže každý den a týden je možnost rozšiřovat rychle svou organizaci. Pak už řada z vás, jakmile to 1, 2krát, 3krát, 4krát uslyší, tak už to bude zvládat sama. Vy můžeme proto využít ať už tento Zoom. Tady máme nějakou tu registraci, to znamená, vy už to umíte, dáte tam e-mail, jste tam. Google Meet nepotřebujete vůbec nic, pošle se kód, je to Microsoft Teams, nepotřebujete taky nic, je to na hodinu, ve 2 je Google Meet na 8 hodin, můžete se pojít, jak chcete. A hodina stejně stačí, hodina je prostě v pohodě. My máme tady ten Zoom předplacen, to znamená, můžeme si to povídat klidně týden a nevypne se to, ale zdarma. Google Meet i Teams vám umožňují hodinu, vlastně dá se říct téměř neomezené skupině, ale my samozřejmě můžeme využívat to, co se vám bude hodit. Můžeme Zoom, můžeme Meet, můžeme Teams, to je úplně jedno. Takže takto, bez nákladů, bez zbytečných časových ztrát a s obrovskou efektivitou budeme pokračovat. Zahajujeme to od příštího týdne. Ve čtvrtek bude vlastně další online. Zítra ráno obdržíte e-mail. Ve čtvrtek si budeme povídat zhruba zase o tomto tématu, nebo respektive o tom tématu pro ty, co dneska třeba nemohli dorazit. Plus bude tam už naznačeno nebo ukázáno, jaký časový harmonogram bude, co se týká vlastně po té registraci Elite. Kdy přijde první vlastně mini coaching, kdy přijde rozhovor, kdy přijde vlastně čekování toho zdravotního stavu, ty dotazníky a tak dále. Takže to se dozvíte zase ve čtvrtek. Takže určitě, co jste tu i dnes, tak se připojte v ten čtvrtek a řekněte to ostatním, co třeba teď nevolí nebo spolehají, že jim to povíte. Myslím si, že to nahráváme, ale ve čtvrtek to bude zase o trochu něčem jiným a už můžete postupně vlastně plánovat si na příští týden ty schůzky, můžeme to využít i v těch skupinách, co jsou, máme jich spousty těch WhatsAppových skupin, takže víte, na koho se obrátit a tak toto koordinovat. A vlastně s tímto začátkem toho Elite vám prostě pomůžeme naprosto jsme do toho teď položeni, abychom vlastně vytvořili tu Elite komunitu spokojených, zdravých lidí. Fajn. Jo, takže teď už jen v krátkosti, prosím, proč je to prostě pro každého. Toužíme po energii, vitalitě, touží každý chce ráno vstát, chce mít energii do toho dne, být vitální. Kvalita je naprostý základ a já myslím, že určitě, vy co tu jste připraveni, my všichni jsme připraveni šířit vůbec inspiraci, sdílet produkty, které máme rádi, užíváme je
a budovat si ten smysluplný příjem. Takže ten příjem, já jsem vám ho ukazoval na ta čísla. Mám rád čísla, protože samozřejmě, když sedí čísla, i pak se člověk zase cítí lépe. Když sedí zdraví a sedí čísla, tak je to prostě všechno dobrý, tak jak to má být. A chceme znovu probudit ten potenciál někteří. Třeba někteří mohli být v nějaké třeba stagnaci, ale to je normální. Žádná cesta nevede rovně do nebe. Všechno má nějaké své zatáčky, nějaké výkyvy. Takže proto vznikl vlastně tento paket. Třeba někdo hledá i tu komunitu pro posunutí vpřed, to je přesně ono, třeba nějaký nový zájemce, který si řekne, jo, tak tohle bude perfektní. My jsme přesvědčeni, že každý, fakt jsme přesvědčeni, že každý, kdo pak si dá ten mini coaching s námi, kdo si dá ten rozhovor osobní a vlastně si povíme takhle vize, opravdu potká se s zakladateli té společnosti a budou mu představit ty vize a na tom skutečně my si dáme obrovský záležet. Tak zkrátka v té vaší organizaci poroste a najede na ten systém a bude fungovat. A hledá komunitu. Každý chce někam patřit, chce být součást něčeho zajímavého. No a pak ten exkluzivní přístup k premiumovému obsahu. Takže tahle příležitost, to je vlastně, on je to hodně pro vás, ale i pro nové, ale pro vás stávající, to se nebude opakovat, to nejde, aby se opakoval. Ten benefit premium, benefit elite, tak ten se nebude opakovat v této výši, protože zkrátka teď tam nastupují první partneři. Jo, už od tohoto měsíce můžete, nebo od února, inkasovat tu akční slevu 1000 korun, ten dárek na tu objednávku. Není vůbec důvod vlastně čekat do února nebo do března, když to může začít už teďka. Takže připojte se k té první vlně, získáte opravdu maximum. A ta transformace může začít rovnou dnes. Vůbec není na co čekat. Máme už 12. nebo 13. ledna, Vánoce jsou za námi, nový rok před námi. Bude to perfektní rok. Ta nejlepší investice je investice do sebe sama a ten čas je teď. Není vůbec důvod na něco čekat. Je to éra, která změní všechno. Tento paket Elite změní všechno. Nikdo nikde takovouto věc nemá, nenabízí a vlastně nikdo nevymyslel tak komplexní systém startu a vůbec koncepčního přístupu ke zdraví. Bude to jenom vlastně silnější a inspirativnější tato éra. Bude jenom naše. Takže paket Elite je vstupní brána k novému stylu. Připojíme se k tomu, k té exkluzivní komunitě vizionářů. To jsme my, jste to vy, kdo tu dneska jste. Rozhodli jste se žít naplno. No jo, vidíte, máme tu naplno, to je zajímavé. Nečekají na dokonalý okamžik, jo? Nečekáme nikdo. Ten dokonalý okamžik nikdy nebude, až budeme mít dost času, dost peněz, nic nás nebude bolet, nebudeme unavení. Jako třeba to někdy nastane na pár minut nebo na pár hodin, ale vždycky prostě vždycky se bude něco řešit. Všechno je to vlastně i o takové naší odolnosti vůči řadě věcí a to trénování odolnosti je taky skvělá věc. Ale dobře, prostě je to o tom investovat do zdraví, do energie, do seberozvoje a samozřejmě do nového zdroje třeba velice zajímavých příjmů. Není to pouze balíček produktů, není to pouze nějaká sleva, je to opravdu komplexní věc a vstupní brána k novému životnímu stylu a chceme se stát zdravější, silnější, mentálně, fyzicky, finančně, úspěšnější a inspirativnější verzí sebe sama. Takže zdraví, rozvoj, energie a vůbec budoucnost. To je paket Elite. No, jsme u konce. Tak jo, já vás moc zdravím ještě jednou. Doufám, že vás to bavilo. Já jsem se ke konci zase, když jsem se zamýšlel nad tím, co všechno jsme tam vlastně stvořili, dali, co tam všechno je, jakou to má obrovskou budoucnost a kam to posune TMF jako takovou, kam to posune naši komunitu, tak zase mě to úplně tak nějak dodalo spoustu takové energie nám to všechno říct a všechno předat. Doufám, že to bylo tak jako rád, ale každopádně o tom všem budeme stále a dále a pořád mluvit, budeme si o tom povídat, budeme to, co chceme v příštím týdnu, jak jsem o tom mluvil, schůzky nebo respektive ty online schůzky s jednotlivými lídry v různých regionech, tam, kde jste, tam, kde fungujete, abyste nám mohli ty otázky položit. Ještě se tady mrknu, někdo psal,
Ještě je tu asi jedna nepřečtená a je to skvělý. Děkuju. Jo, děkujete, tak to je perfektní, ještě další tady. Takže zřejmě chápete to, co jsem vám povídal, mám z toho velkou radost a ve čtvrtek se můžeme zase společně těšit na další fázi vlastně tematiky týkající se paketu Edit a příští týden, kdo chcete, domluvte už pro vaše skupiny, můžeme se online propojit, vysvětlit, mluvit. Dobře, všechno, já vám moc děkuju moc, že jste dorazili, mějte se moc hezky, krásný večer a dobrou noc.